Dneska je 11. května. Asi před 5-10 minutami pršelo, no ale to byl liák jenom 2 minuty. Bože můj. To slibuje takový pořádný déšť a nic se neděje. No tak dal tam desky na tu střechu od té verandy. No a bude dělat... Jo, zábradlí. No. Přikoupili jsme si na ty tuje mulčovací kůru. Jenom 2 pytle. Tak to řeže. No jinak, co se týče kočky, žádné jméno jsme jí nedali, jí říkám Zlatičko. Ale nereaguje, protože je hluchá. Tomáš si myslí, že fakt je hluchá. Částečně i slepá. No, tak to je veselé. No co s ní? Tak ji necháváme tak a pokud tady budeme jezdit, tak ji dáme najíst. Dát jí mlíko. Co naděláme? Takový osud. Kočka mi běhne přímo před dveře. Tak ji nemůžem kopnout. No. Na jedné straně je to velice zatáhnuté. A tam je úplně tma a zase z té strany sluníčko. No to jsem zvědavá. Co děláš, tatko? Přeměřuješ? Centimetr tam, centimetr tam. Jak by to tuma říkal, ne? Na to se nebudeme hledět.